Žádné triky. To vůbec nemám rád. Cvakoděj! Co tady chceš? Něco pro tebe mám. Nechceš náhodou sluh? Umíš roubat brambory? Kašpárek a Pepa zmizeli. Hadrofousy hraje u konce. Loupežník Hadrofous. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Hugovo velké šplouchnutí. Dobré ráno, mám tu pro Bořka balík. Balík, zajímalo by mě, co to asi je. Dobré ráno. Pan Jouza něco přinesl Bořkovi. Týno, co to bude? Nemám ani zdání, Maxi. Dobré ráno, Senza zásilka dorazila. Co to má být, Bořku? No, Julčo, zdravím, pane Okurko. Dobrý den, Bořku. Chci se zeptat, nemohli byste dneska u mě zbourat jednu starou zeď? Moc mě to mrzí, ale slíbili jsme paní Trnkové zavést nový vodovod. Ale já bych to mohla pro vás udělat. Mám čas dneska dopoledne. No tak to jsem moc rád, Týno. Zatím nashledanou. Jú, už to nemůžu vydržet, Bořku. Co je v tom balíku? To je socha, kterou umístíme doprostřed fontány paní Trnkové. Poslyšte, co kdybychom všichni zkusili hádat, o jakou sochu vlastně jde? No, řekla bych, že je to víla. Myslím, že je to maják. Ne, tak, Luďo a Rolíku, co myslíte? No, to nevím. Já vím, já to vím. To bude asi kachna. Správně, Maxíku, je to kachna. Je, právě to jsem chtěl říct. No. Je to kachnička. Je to kachnička plná štěstíčka. To se rýmuje. Ty, Béďo, pojedeš se mnou k panu Okurkovi. Maxi, ty pojedeš s Bořkem k paní Trnkové a pak přijedeš za nás. Max to uhádnul, je to kachnička. Posloucháš mě, Maxi? Aha, přijedu za vámi, jasně, Týno. Maxičku, odvez kachničku. Budem tu za chviličku. Julčo, ty vezmeš tohle. Dokážem to udělat? Jasně, dokážem. No, snad. Poslyš, Týno, myslíš, že tohle zboříme? Neboj se, Béďo, to nebude těžké. Je to velmi stará zeď, takže by měla spadnout hned. Bezva, tak jdeme na to. To se ti povedlo, Béďo. Děkuju, Týno. A teď musíme ty kameny dát nahromadu, aby je Max odvezl do odpadní jámy. Tohle odvez zpátky na dvůr, Maxi. Hodně štěstí s kachničkou, Bořku. A Maxi, nezapomeň. Pozdě, neslyší. Snad nezapomene, že má jet k Týně odvez ty kameny. Ahoj, Bořku, je? Moje kachnička tak už dorazila. Není kouzelná? Taková barevná, paní Trnková. Přesně tak. Ráda bych měla vodní parádu s mou krásnou kachničkou přesně tady vedle mých petunií. Aj, jejda, kameny. Něco se stalo, Bořku? Moc mě to mrzí, ale byl jsem tak překvapený vaší překrásnou kachničkou, že jsem zapomněl kameny na tu fontánu. Musím zavolat Týně. Tedy, to se vám opravdu povedlo, Týno. Děkuju, pane Okurko. Oh, promiňte. Haló, tady Týna. Nazdar, Týno, tady Bořek. Nebudeš mi to věřit, ale úplně jsem zapomněl na ty kameny pro paní Trnkovou. To bude dobré, Bořku. Tady jsme skončili. Béďa ti je může přivést. Senza, děkuju, Týno. Ještě musím odvést kameny na skládku. To
jich pár leží, Maxi. Aha, bezva, díky, Luďo. Můžu tyhle použít? Jasně, že můžeš. No, snad. Ahoj, Béďo, ahoj, Týno. Ahojky, u pana Okurky byla zábava. Béďa umí báječně bourat kamenné zdi. Děkuju, Týno. No, měli bychom už jít, protože Bořek čeká, až naloží Béďa ty kameny. Oh, jsou pryč? Jejda, určitě tady byli. Klid, Týno, Max je právě odvezl. Ten je tak chytrý, můj zlatý Maxík. Nazdar, Maxi, čím dneska zavážíš skládku? Mám náklad těchhle kamenů, proč? To je senzace. Vážně? Jo, můžem si zahrát hru, kdo udělá větší šplouchnutí. Jak se to hraje? Hodí se kámen tamhle do rybníka, víš? Aha, myslím, že bych tohle neměl. No tak, Maxi, bude legranda. Ale já je mám odvést na skládku. Aspoň nemusíš jezdit tak daleko. Poslouchej, já tě nechám házet první, ha? Max je na cestě, Bořku. Bude tam brzy. To jsem ráda, že to vyšlo. Týno? Ano, Luďo? Mluvíš o těch kamenech, co tady leželi? Ano, Luďo. No, víš, Max je odvezl na skládku. To byly kameny paní Trnkové. Chceš říct, že je Max odvezl na skládku? No, tak nějak. Rychle, Béďo. Musíš Maxe dohonit a zastavit ho. Spolehni se, Týno. Hahahaha, koukej na tohle, jdi trochu dál, tohle bude velké šplouchnutí. Hej! Je, to byl hot. Vidíš, Maxi, a teď ty. Hurá! No, docela dobré, ale teď se podívej na mě. Už jdu na to. Hele, hop. Co tomu říkáš? To bylo to největší šplouchnutí. Už mě nemůžeš předhonit. Tak, ještě tenhle ten spínač a příprava na fontánu je hotova. Ale víc bez těch kamenů nemůžu udělat. Haló, Bořek Šikula. Bořku, tady je Týna. Nějak se nám to pokazilo. Cože, stalo se něco? Víš, Max odvezl na skládku místo kamenů ze zdi pana Okurky ty, co leželi na našem dvoře. To ne! Ale poslala jsem Béďu, aby ho našel. Snad ho včas zastaví. Dávej dobrý pozor, Maxi, tenhle hod bude gigantický. O, ten kámen musel být nějaký prapodivný. Mám ještě jeden pokus. Maxi! Co se děje, Béďo? Ty kameny, co si odvezl z našeho dvora, byly pro paní Trnkovou. Pro pána? Neodvezl si je na skládku? Ne, ale... Tak to je prima, vracíme se. Maxi, kde je máš? No, Hugo... Béďo... Je mi to líto, my jsme je hodili do rybníka. Soutěžili jsme, kdo udělá největší šplouchnutí. To je nadělení. Já věděl, že to nemám dělat. Bez obav, Maxi, někde určitě nějaké kameny najdeme. Jo, a kde? Já vím, co ty kameny ze zbourané zdi, když je pan Okurka už nechce, tak je můžeme použít. Máš pravdu, tak jedeme, rychle. Maxi, máš naloženo? Výborně, Béďo! Počkejte na mě! Jsem rád, že tě Béďa dohonil v pravý čas. No, Bořku... Jenže tyhle nevypadají jako kameny paní Trnkové. Víš, Bořku, my... Teď není čas na vysvětlování. Musíme tohle dílo dodělat, než se paní Trnková vrátí. Nazdar, Bořku. Nepotřebuješ s něčím pomoct? Ano. Děkuju, Týno. Oh, s ním nebo bdím. Tyhle kameny jsem už někde viděla. Hugo, měl bys příště víc myslet, než začneš házet věci do rybníka. Ano, Bořku. Promiň, Bořku. A ty bys měl příště dávat větší pozor, Maxi. Ano, Týno. Promiň, Týno. Já jen doufám, že se to bude paní Trnkové líbit. Už jde, paní Trnková je tu. O, Bořku, to je nádhera. To jsem moc rád, že se vám to líbí. Máte možnost jako první spustit vaši fontánku. Jdu na to, Bořku. Mám to úžasné potěšení prohlásit tuto fontánu za spuštěnou. Nic se neděje, ono to nefunguje. Opatrně, Hugo. Opatrně, ale... Je, pomoc! Po...
Tak tohle je asi tvoje největší šplouchnutí, co, Hugo? Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.